Tak, dámy a pánové, jsme ukončeni o znělku teorií velkého třesku v sobotu a pak dále. A ty si děkujeme a tak dále. A tak zas na pomocní teorii velkého třesku na to. A uvidí zase někdo saš. Tak dále. A ty jsi sám a tak si sám. A tak ti se máme. A povnímáme se na to. Tak děkujeme si za pozornost a uvidíme si nasledanou.